musíme přijmout kritiku na svoji stranu, musíme budeme těžko obhajovat svůj výkon, ale jsme doma před ve výborném prostředí za obrovské podpory lidí, kteří nás podporili 40 minut. A my jsme nedokázali při dnešním utkání to utkání dostat pod kontrolu. Více méně soupeř, který nám moc nepomohl tím, že po včerejším utkání pod velkým tlakem, tak ukázal, že je to typický tým, který dokáže pod tlakem hrát. Jestli bychom čekali, že úplně rozdíl nebyl od začátku hrát svoji hru, dostal nás pod tlak ve všech činnostech, svojí aktivitou. To, co bych čekal, to, co jsme čekali jako výhodu naše výšková převáha, tak se ukázala nevýhodou, protože při nás přehráli hráči právě na těch posledních dvou metrových hráčů, kdyby jsme byli slabší, ale nebudu se na nic vymlouvat, prostě kritika na nás čistá, já se musím mluvit za náš výkon. A přestože si nemyslím, že bychom nebojovali a neusilovali jsme, myslím, že hráči se snažili maximálně, je otázka, jestli jsme byli natolik silní, aby jsme se s tou kritickou situací, v které jsme se bohužel celý zápas trápili, dokázali si zvednout soupeř na víc zbraní, jak nás rovnout, my jsme na to nedokázali odpovědět. Tak hledu, na začátek poprosím hráče, aby tak myslím si, že vstup do utkání byl rozhodně lepší jak včera. Ona sama Argentinci zastavili zónou obranou, kdy na rozdíl včerejška jsme nedávali střelbu za tři body. Bohužel to nás trápilo celý zápas, potom jsme se zase trápili na obranu do skoku, i když to čísla neukazují, tak Argentinci nás to bylo i jejich útočení do skoku, které jsme předhráli. Poločasné skóre asi 18 bodů, samozřejmě nechtěli jsme dát hlavy dolů. Říkali jsme si, že i kdybychom prohráli, co jsme samozřejmě chtěli připouštět, tak bude rozhodat každý bod, takže samozřejmě nezdá žádnou situaci. Nemůžu říct, že bychom to vypustili, to určitě ne, ale prostě Argentinci už se to pak zkušeně pohlídali a suverénně dokráčeli k vítězství. Nám nezbývá nic jiného než zítřejšího zápasu, protože to prostě bude zápas o bytí a nebytí. My se si musíme vyrovnat jako Argentince dneska. Bude líp na 100% a pravdět i ráno, co bych vám zítřejšil. Tady si v podstatě dlouho zpracují posun, že udělali třeba se českého týmu ve první čtvrtině. Co se tam stalo? Když se stalo, jsem to kvůl, stalo se v obraně, my jsme vlastně neobránili, se dostávali do vše. Byli tak absolutně frustrovaní, že jsme nic neobránili a tohoto vlivnilo to, že jsme tu trochu nedali koš, nevytvořili si pozici. Z toho jsme byli ještě víc frustrovaní, to jsem se vrátil do obrany a to se táhlo tak dlouho, že jsme prostě nemohli trefit koš, a to timeout, teď bylo přerušená hra, prostě tohle to nás tak absolutně frustrovalo, dostalo dolů, že oni se dostali na kovině a tak jsme se celé rozkázali vrátit zpátky prostě. To nás položilo, ať jsme si říkali, že budeme bojovat dál, že prostě jdeme vyhrát, i když je teprve poločas, prostě jsme se z toho nedostali zpátky a to byl ten klíč k úspěchu Argentinců, který my jsme v těch rukách prostě neměli. Děkuji, tak já vás poprosím, jestli máte nějaké dotazy na hráče. Co nedovolí to jako roli na výkonu? Nedovolí to, jak to říct? Jsme doma. Můžeme být nervózní jenom z toho, že vyspět, takže spíš ta nervozita nebyla. Nás diváci tlačí nahoru a když bych řekl, že se nám nezadařilo a jsme z toho znervózní, nebo jsem byl nervózní z toho, že jdeme hrát důležitý zápas. Prostě se nám nezadařilo, byl jsem frustrovaný a z toho to všechno.